Tak jo, zdravíčko, kafičko, fleška, fashiony. Já vás zdravím u dalšího videa a dneska je 22.4. den, kdy je Mike zavřen ve vazbě. Já jsem to zjistil na YouTube, na jeho YouTube kanále a byl jakoby zavřen za to, že udělal autonehodu a spáchal tam trestný čin a prostě jsem zvědavý, jak to dopadne. Držím mu palce, ať z toho vězení vypadne a bude zase páchat nějaký ty přestupky. Každopádně tohle byla asi jeho karma, že prostě mu vrátila za všechny přestupky. Prostě a no to je vše, to jsem vám chtěl tak říct a prostě Mikea zavřeli, no, takže já se jdu dívat dál a mějte se, čau. Dejte like, komentář, odběr a sdělejte tohle video, ať se to rozvíjí co nejvíce lidí. Všichni, co máte rádi Mikea, tak to sdělejte a lajkujte a kdo nemá odběr, tak odebírejte. Mějte se a uvidíme se u dalšího speciálního nějakého nového videa. Zatím čau.